Dobrý den. Jmenuji se Daniel Vašut a jsem realitní specialista. Působím v Brně a blízkém okolí již více než 10 let a za tuto dobu jsem pomohl s prodejem nebo pronájmem všech typů nemovitostí více jak tisícovce spokojených klientů. Pro mnoho z nich jsem se stal osobním realitním makléřem a velmi rád navážu spolupráci také s vámi. Těším se na naše brzké setkání.